Takhle liký to nebude, ale já vás bych vás chtěl pozvat na 13. ročník online soutěže v Benchpressu. Uskuteční se to od 1. do 16. 12. Já doufám, že přijdete, pobavíte se a zasoutěžíme. A já budu samozřejmě online host, budeme hodnotit, jak vypadal váš výkon, jak to vypadalo. Takže přijďte, bavte se, soutěžte. Čus.